Hezký den, vážení přátelé. Povězte, chtěli byste také odhalit tajemství, jak opravdu zbohatnout? Většina bohatých uvádí jako příčinu své schopnosti vydělat peníze a bohatnout knihu Myšlení k bohatství od Napoleona Hilla. Dnes už knihu číst nemusíte. Sledujte nový, velkolepý film. V roce 1937 vydal Napoleon Hill knihu Myšlení k bohatství. Jejímu napsání věnoval 20 let života, během kterých navštívil a osobně hovořil s 500 nejúspěšnějšími osobnostmi té doby. Ve své knize pak odhalil lidstvu tajemství úspěchu v té době nejúspěšnějších lidí na světě. V průběhu let se z Myšlení k bohatství stalo jedno z nejdůležitějších literárních děl moderních dějin. Knihy Myšlení k bohatství bylo prodáno více než 120 milionů výtisků a je považována za jednu z hlavních příčin rozkvětu světového hospodářství a bohatství v posledních 80 letech. Také je považována za jednu z příčin ukončení velké hospodářské krize, která započala v roce 1929. Přijetí a praktikování slavné filozofie, prezentované v knize Myšlení k bohatství, obohatilo již tisíce lidí. Principy v ní uvedené mají nadčasovou platnost. Kniha Myšlení k bohatství byla inspirována Andrewem Carnegiem, skotsko-americkým průmyslníkem, obchodním magnátem a filantropem a ve své době jedním z nejbohatších mužů světa, který Napoleonu Hillovi odhalil principy svého nebývalého úspěchu a bohatství. Nicméně Carnegieho začátky byly velice skromné. Začínal jako obyčejný dělník v ocelárnách, ale dodržováním principu se stal multimilionářem. Při sestavování knihy Myšlení k bohatství Napoleon Hill, kromě Andrewa Carnegieho, vyspovídal ještě dalších 500 významných, úspěšných a zámožných lidí a sestavil z těchto rozhovorů návod pro ty, kteří hledají odpověď na otázku, jak zbohatnout. Nyní byl podle knihy Myšlení k bohatství jedna z historicky nejprodávanějších knih po celém světě natočen velkolepý film. Film, který vás bude inspirovat a povede vás prožití plnohodnotného a bohatšího života. Získejte film a bonusy. Klikněte na odkaz níže a přečtěte si celou stránku.